Dobrý večer. Na úplný začátek dnešních komentovaných událostí vám pustíme reportáž s čerstvě natočenými záběry, jak to vypadalo v ulicích Prahy před rizikovým fotbalovým zápasem srbské Crvené zvezdy s pražskou Slávií. Stovky srbských fanoušků přijeli do Česka a řádili v hlavním městě i na jihu Moravy. Startujeme. Co se stalo? Během odpoledne při cestě na zápas demolovali roudy z pražské restaurace a poprali se s policisty. Z místa přivezl reportáž před chvílí Richard Samko. Toto je pravá tvář srbských raudí z fotbalového týmu Crvena zvezda Bělehrad. Ulici na Můstku začali napadat hosty, kteří seděli před restauracemi a bez skrupulí zautočili i na policisty, když je nechtěli pustit do metra. Jsme chtěli počkat, až nám přijede prázdná souprava, kterou bychom vyklidili, a potom bychom ty fanoušky dostali do prázdné soupravy a doprovodili naprosto v klidu na stadion Slavie. V řádění srbští chuligáni ale nepřestávali. Všechno, co šlo, tak zničili, jo. Všechno kompletně, co mohli vzít, tak vzali a zničili. Jo. To se nedá popsat takhle, to byste museli zažít. Jo. Vůbec by je neměli sem do centra, vůbec by je neměli pouštět. To snad pro Boha aspoň bude varování pro příště. Na místě zasahovala i záchranná služba, musela ošetřit dva lehce zraněné srbské fanoušky. Zhruba stovka z nich ale skončila s pouty na rukou. Tomu všemu už dopoledne předcházel útok na směnárnu poblíž staroměstského náměstí. Tam se také strhla první bitka, když policisté chtěli zjistit totožnost muže, který v restauraci rozbil sklo a nechtěl zaplatit. Nikdo z těchto chuligánů se už na zápas do Edenu nedostal. Skončili v celé. Na místo největšího střetu přišel i Rudolf Blažek, náměstek pražského primátora. Zákrok policistů ocenil. Majitelům zničených restaurací slíbil pomoc. Zasadit se chce i o to, aby se už takové situace neopakovaly. Já budu chtít mluvit s ředitelem pražské policie po vyhodnocení tohoto zákroku. A pokud bude existovat eventualita, jak v tom právním našem rámci, naší právní legislativy, zlepšit tu situaci tak, aby tito roudí, jak jsem řekl, se nemohli dostat vůbec do centra města, tak se zasadím o to, aby když ne Nitro či stát, tak přímo Praha, která má zákonnou iniciativu, takovouto legislativní iniciativu předložila. Od raudy si ale Praha nadlouho neodpočine. Už příští týden mají do metropole přijet fanoušci ze Slovinska. Richard Samko, Česká televize. Před stadionem pražské Slavie je stále náš reportér Luboš Rosí. Zápas sice skončil před 22. hodinou, ale podle mých informací tam fanoušci ze Srbska stále ještě jsou. Luboši, je to pravda? Jsou srbští roudy pořád ještě na stadionu a je tam klid? Hezký večer. Tak ostatně na tu otázku si můžete odpovědět sami pohledem naší kamery. Právě za náma i teď v téhleté chvíli stojí srbští fanoušci, ale zároveň tady také stojí velké množství policistů. Ostatně to, co teď můžete vidět, tak to je trošičku jiná tvář srbských fanoušků, protože na rozdíl od toho, co se dělo v pražských ulicích kolem zmiňované 18. hodiny, tak od začátku fotbalového zápasu od té 20. hodiny byl na stadionu klid. Jeden z fanoušků se teď podíval také do vysílání České televize, abych dokončil tu myšlenku. Byl na stadionu klid. V téhleté chvíli je všechno připraveno k tomu, aby fanoušci opustili nejenom přímý přenos České televize, ale aby opustili také Prahu. Policie má samozřejmě přijatá opatření, která by měla zamezit jakýmkoliv dalším incidentům, ať už tady v prostoru stadionu, ať už v Praze, anebo při té cestě na hranice. O těch ještě předpokládám, budeme hovořit. No, Luboši, máš tam veselo, zkusíme ještě jednu otázku. Kdy odjedou fanoušci ze země a jak je zajištěna bezpečnost při jejich přesunu na hranice? Včera rabovali při cestě sem benzinové pumpy na jihu Moravy. Tak já se přiznám, že v té atmosféře, která tady vznikla během našeho živého vstupu, jsem tu otázku přesně neslyšel, ale předpokládám, že bude diváky České televize zajímat především cesta srbských fanoušků domů. Takže pojďme se blíže seznámit s informacemi od policie. Především to klíčové sdělení je to, že většina benzinových čerpacích stanic by měla být v době odjezdu fanoušků minimálně přes území České republiky zavřená. Z toho důvodu, aby fanoušci srbské Crvené zvezdy Belgrad nemohli případně opakovat to, co se jim v úvozovkách podařilo v těch včerejších večerních hodinách, případně také dnes, aby nedošlo k rabování, aby nedošlo k případnému žádnému útoku na pracovníky benzinových stanic nebo také k případným krádežím. Teď pravděpodobně nemáte možnost vidět, alespoň ne v té kvalitě, kterou jste viděli před malou chvíli, protože fanoušku se podařilo zhasnout naše světlo. Nicméně to poslední sdělení je, že nedošlo na stadionu už k žádným větším výtržnostem ani násilnostem. Ode mě všechno. Luboš Rosí, reportér České televize, velmi odvážný vstup. Děkuji za informace i za odvahu.